Vítáme vás u dnešního videa. Dnes si shrneme celou naši silovou přípravu. Máš novou práci už? No, co to jsi? Já mám novou práci. Kámo, vydrž, jdu vytřít hajzlík. Kutej testák. Dnes si shrneme celou naši přípravu, jak už jsem říkal. Začneme tím, že si rozebereme dřep, poludřep, který se uskutečnil zde. Na začátku přípravy jsem se snažil udržet ten systém tak, abych dokázal progresovat i na dřepu, protože původní PR bylo 360 kg a říkal jsem si, že bych to rád posunul na nějakých 365, 370 a byl bych maximálně spokojený. Zadařilo se to nadprůměrně, i když to byl v úvozovkách polodřep, ale podařilo se mi dřepnout 385 kg. Prostředí takovým, že jsem si sám navázal bandáž, že sám jsem si vylezl ze stojanu, nikdo mě nejistil, šel jsem prostě dolů a pak nahoru. Dopadlo to, bum, prásk, super, 25 kg PR. Nebudu lhát, byl jsem trošku nenasytný a přemýšlel jsem o 400-kilovém dřepu. Ale když jsem se pokoušel je 375 na dvě opakování, tak vlastně při druhém opáčku jsem se špatně nadechl a musel jsem z toho takzvaně vycouvat a odnesl to tady ten stojan. Mně se nic nestalo, jenom to odnesl stojan, to bylo hlavní, vše ve výrobě novej, takže nezoufejte, brzo tady bude nový stojan. Z dřepu se přesuneme sem na bench, kde se mi podařilo dát 270 kg na jedno opakování. Samozřejmě bylo to v návlekách, bylo to s bandážema, bylo to bez stopky, bylo to za svitu měsíce a podobné výmluvy, co mi tam vždycky píšete, ale musím říct, že měl jsem původní PR-ko 250 kg, což je čtvrt tuny, jo, čtvrt tuny na bench. Tam jako jsem nedoufal ani žádný plný. Říkal jsem si, když by se mi podařilo překonat 250 na 255, tak by bylo perfektní, bylo by to super, byl bych za to moc rád. Co se nestalo? Dal jsem 270, 20 kg nahoru. Zároveň se mi podařil jeden z mých nejvíc epických výkonů, co si troufnu říct, a to bylo 220 kg na 10 opakování. A bylo to takový strašně magický, protože jsem tady byl sám a už jsem ležel na lavici, bylo to všechno nachystaný a tamhle z těch dveří se najednou zjel Ondra a říkám, pojď kámo, pojď za mnou, potřebuji to pojistit, pro jistotu pohlídat. A vím, že kdybych tady byl sám, tak bych skončil třeba sedmý, šestý opáčko a říkal bych si, jo, dobrý, perfektní výkon. Ale vzhledem tomu, jak tady Ondra přišel a všechno to vyšlo, aniž bychom byli nějak extra domluvení, tak prostě říkám, jo, dám tam úplně všechno a umřu pod tou osou. Takže se můžete podívat teď na to. Tak. Zde na tom benchi se mi podařilo dát 270 kg na jedno opakování plus 220 kg na 10 opáček a to bylo prostě epický. Zároveň se nám podařilo bouchnout 250 i vraci, takže naše relevantnost našeho výkonu je zase potvrzená jinou posilovnou, s čím máte taky často problém, ale 250 jsem dal vlastně i u Honzy Krasinskýho v Plzních Predátorů, taky to bylo bez problémů a tím pádem si zase ten výkon nějakým způsobem ospravedlnili. A dostáváme se sem na mrtvý tah. Moje nemesis. Moje původní PR-ko bylo 400 kg a říkal jsem si, když by se podařilo 405, 410, tak by to bylo úplně za nějakou hranici uvěřitelná, protože ta 400 je nejenom tady v České republice, ale ve světě už poměrně magický číslo. Jo? A musím říct, že byli tady za mnou kluci, jeli jsem snad 250 kiláků a přijeli sem, šli jsme tahat a
já jsem byl na 250 kg a říkám, hele, já to vůbec necítím, prostě nezlobte se, já vím, že jste za mnou jeli takovou dálku, ale prostě já to úplně necítím. A tak jsme kecali toto a nějak se to ve mně zlomilo a říkám, dám 300, 305, 307, ne, tam bylo 400 na dvě opakování. A v tu chvíli jsem si říkal, je to možný, to se prostě stane, je 400 dvakrát. Boom, epický výkon, byl jsem z toho strašně nadšený, protože říkám tak jako dvakrát, to už jako něco je. A pak se vlastně stala následující věc, že jsem jel do Olomouce, kde jsem měl mít vlastně exhibici v Legends Gymu. A měli jsme tam tahat, takže tam jsem byl z toho úplně opoce, než se na to vzpomenu. Tam jsem vlastně zatáhl 380 kg a říkám, úplně se necítím jakoby v komfortu, není tím moc OK. A vracel jsem se sem do Svitav a byl tady taťka můj. A tak jak to tady, to jsme se o tom povídali a říkám, táta, to zkusím ještě provět. Já vím, že jsem tam v té Olomouci nenechal úplně všechno. Takže tady byl taťka, šli jsme na to 405. Neuvěřitelný, neskutečný. Znova celý ten proces toho rozcvičení, zase pak ty tahy, prásk. Byla tam pauza zhruba, já nevím, 2 hodinky a vyšlo to neskutečně. Takže před mým vlastním taťkou se mi podařilo zvednout 405 kg, bylo to prostě epický, měl jsem z toho hroznou radost, že tady ten taťka byl, že to viděl a bylo to super prostě. Pak jsme pokračovali dál v přípravě, všechno to tak nějak fungovalo a měl jsem pak nějakou v úvozovkách nemoc, když jsem se jednou dne zbudil a nedokázal jsem absolutně fungovat. Boli mě tak neskutečně záda, nebylo to po žádném výkonu, nebylo to po nějakým ultra prostě brutálním nasazení nebo zátěži. Bylo to, že jsem tady měl otevřené okno a byl jsem tamhle na tom heknu. A já jsem tam nějakých 25 opáček po 20, ne po 20 serii, po 25 opáček, 4-5 serii. Prostě taková pumpa, hypertrofie, ať ty nohy pracují. A myslím si, že vzhledem tomu, jak jsem tam byl opřený a já jsem to ani neslízal, tak mě to poměrně nějak ofouklo záda, nebo nevím, prostě jsem málo chcípl na to. O 3 dny později už jsem zase táhl. Prostě to tělo někdy funguje tak zvláštně, že se to nedá porovnat, protože už tehdy jsem přemýšlel, že prostě na těch 405 skončíme, je to 5 kg progres. Jsou to váhy, kde už se nedá to jako úplně někam dál posouvat. Když zvednete o kilo navíc, je to obrovský úspěch. Takže jsme se tady sešli, byla tady se mnou Kateřina, moje přenádherná přítelkyně, která se mnou celou přípravu protrpěla, tímto jí strašně děkuju. Na 100 000krát, pojedeme kam na dovolenou, neboj. A vlastně za přítomnosti Ondry a Káti se mi podařilo zatáhnout 410 kg. Jenomže 410 už není moc daleko od 420. A začalo mi to šrotovat. Říkal jsem si, 420 je český rekord. Je to největší česká váha, kterou do kdy zvedl, což byl Čestmír Šima. Zvedl to samozřejmě na závodech, bez trhaček, bez drezu. Je to takový all time výkon v České republice. A říkal jsem si, zkusíme to. Zkusíme překonat tuhle váhu. Byť by to bylo v trháčkách, nebylo by to srovnatelné s tím Čestmírovým výkonem, protože prostě Čestmír to chytl takhle na střídavý uchod, což mě by asi 370-380 urvalo biceps, ale říkám, je to nejvyšší česká váha zvedla, říkám, chtěl bych zvednout nejvyšší českou váhu. Takže byl tam jeden pokus, 420, to jsem přemýšlel, jestli u toho nezdechnu, ale trošku jsme to nadzvedli, říkám, to by možná šlo. Pak jsme šli druhý pokus a vlastně točili jsme tady a šel jsem 380 a říkám Ondrovi, já jsem to 420, chtěl jsem 415, abych to posunul zase třeba o 5 kg, ale museli bychom tam hodně přeskládat toto, čeho byla to prostě práce navíc a
to 5 kg úplně, je to asi ten rekord český, víš, těch vyrovnat to třeba aspoň. A tam se na sebe zlobím nejvíc. Tam jsem prostě nebojoval, nedal jsem do toho všechno a prostě to nevyšlo. Vzdal jsem to. To mě mrzí na tom úplně nejvíc, protože já věci nezdávám. Už jsme hodně přetahovali, už ta příprava byla hodně dlouhá, pohybový aparát byl už úplně zdevastovaný psychicky, už to tělo bylo naprosto vyčerpané, už nebylo z čeho brát, už nebylo kde, jakým způsobem přidat, už nebyl čas něco posouvat, něco dát navíc tomu a zbýval mi poslední jeden týden, takže jsem se snažil necvičit. Necvičit, mezi tím jsme zajeli ještě do Ironu, do Prahy, kde jsem chtěl též zvednout znovu 4 kila, protože jsem říkal, že to chci zvednout ve 3 gymech. První byl tady Svitavy, druhý byl Hradec a třetí byl Iron Base. V těchto 3 gymech jsem to chtěl zvednout, což se zadařilo. Přišel den D, kdy měl nastat 421 kil a tady vlastně uvidíte, jak to je celý, jak to probíhalo. Tak jste mohli vidět, že překonat český rekord deadliftu se mi bohužel nepodařilo a byl jsem z toho hodně zklamaný, protože viděl jsem, že jsem bojoval 6 vteřin, jsem se snažil tu váhu zdolat, ale prostě to nešlo. Už to bylo prostě za hranicí, kdy se to asi dalo a mám takový pocit, že zrovna jak jsem přijel klupák a tahali jsme tahy, kdy se mi podařilo zatáhnout 400 kg na 4 opáčka a kdybych ten trénink šel těch 421, tak si myslím, že by se mi to podařilo. Tak, to je závěr zhrnutí naší přípravy a musím říct, že vlastně podařilo se nám z 360 progresovat na 385 na dřep, což je 25 kg, bench press z 250 na 270, to je další 20 kg, takže jsme na 45 kg a mrtvý tah se podařilo posunout ze 400 na 410, takže jsme celkem 25, to je 45, 55 kg, 55 kg nahoru za přípravu. Řeknu vám, že to byla jízda, kolikrát jsem to chtěl zdat, kolikrát jsem si říkal, že už se na to vykašlu, že už to musí stačit, anebo že se mi opravdu něco stane. Ale je to posedlost. Buď to máte rádi a chcete to, nebo zdat to můžete vždycky. Vždycky se jde na to vykašlat a můžete začít na fotbal. Tohle bude závěr dnešního videa, bude to takový asi kratší, lehce povídací, je to snad první video, kde jsme necvičili, když nebudu počítat naše otázky a odpovědi. A nemusíte se bát, stále budeme točit obsah ze cvičení, jen se vrátíme teďka hodně zpátky, dáme si lehkou část takového toho silového. Jsem se to zamotal. Ještě znova, nemusíte se bát. Zvedat budeme pořád budeme drtit to tělo úplně do nepříjemná, aby jsme prostě ten český rekord jednou zdolali.
Děkuju vám za vaši pozornost, děkuju vám všem, kdo jste tomu věřil, děkuju všem, kdo při mě stál, děkuju i za ty skurvený hejty, co jste mi psali, protože i to je součástí toho progresu a brzy na viděnou.